Úderem 14. hodiny začaly v pátek 7. října volby do zastupitelstva Zlínského kraje. V Otrokovicích se otevřely dveře do celkem 13 volebních místností a před některými z nich, jako například v základní škole TG Masaryka, už voliči čekali několik minut před zahájením voleb. Dobrý den, volební místnost je otevřena, můžete jít dál. Příprava na krajské volby nebo obecně na volby trvá zhruba 3 měsíce s tím, že ta intenzita práce se stupňuje s příchodem voleb. Určitě ten poslední měsíc je nejvíc práce právě s tím, že se chystají materiály pro členy komise a vůbec volební místnosti. Neřešili jsme žádné zásadní problémy při přípravě voleb, takže předpokládám, že i volby jako takové proběhnou hladce a všichni si to samozřejmě přejeme. Předpokládáme, že by sčítání hlasů mohlo trvat zhruba 2 hodinky, takže kolem 16:15 by mohli začít chodit k nám na úřad, na předávací pracoviště Českostatistického úřadu první komise z Otrokovic. Budou chodit k nám i komise z Bělova a Slumačova, které spadají do našeho správního obvodu. Já musím určitě pochválit zaměstnance úřadu a nejenom zaměstnance úřadu, ale všech, kteří se podíleli vlastně těch i členy okrskových komisí, kteří se podíleli na přípravě vole vlastně. V místnosti jsou připravené ceduly tam, kde mají být, takže já jim za to strašně moc děkuji jménem pana starosty, vážíme si toho. Musím říct, že vlastně máme otevřeno zhruba je 20 minut a návštěvnost jako je dobrá opravdu, takže budu doufat, že ta účast bude velmi vysoká. Prezident Miloš Zeman navštívil při svém putování Zlínským krajem také Otrokovice, konkrétně střední průmyslovou školu na Štěrkovišti. Prohlédl si experimentárium a pohovořil se studenty. Podrobnou reportáž přineseme v příštím zpravodajství. Tradiční pasování nových čtenářů se uskutečnilo v obřadní síni Otrokovické radnice. V roli krále se objevil starosta města, který slavnostním mečem uvedl děti do stavu čtenářského. Akce se konala v rámci týdne knihoven. Tak je to tradiční akce každoročně, já se na to hrozně moc těším a je to každým rokem s druhákama, takže ti už trošičku umí číst a většina z nich jsou i návštěvníci knihovny tam městské. My se snažíme ty děti vést opravdu ke knize, protože já pořád to vnímám jako by základní forma vzdělávání a vůbec jako poznávání života. Jak říkám, prostě je to bezvadné a ty děti to docela prožívají a samozřejmě já s nimi. Alexandro, pasuj tě na čtenářku. Thank you.
Jednání ředitelů MAP na Otrokovicku se uskutečnilo v obřadní síni Otrokovické radnice. Co zkrátka MAP znamená a proč k setkání došlo, vysvětlil projektový manažer Petr Dubovský. MAP to je zkrátka místní akční plánování a to místní akční plánování se týká oblasti školství. Vzdělávání na základních školách, a propojení na střední školy, ale i třeba na mateřské školky, na volnočasové sdružení, které se zabývá vzděláváním mimo školu. A různí aktéři tady z oblasti toho vzdělávání se dneska sešli a seznamují se s tím projektem, který je bude 2 roky provázet. Cílem toho projektu je prostě nastavit procesy plánování ve školství tak, aby se do nich zapojili právě všechny ty subjekty, které jsem zhruba zmiňoval, a aby to dávalo nějaký smysl. Aby se do toho zapojovali lidi, tak říkajíc, od spodu. Takže tohle je nejvyšší orgán toho projektu, řídící výbor. Pod ním jsou další struktury, které končí až u pracovních skupin, kde se setkávají právě ty učitelky z mateřských škol, právě ty učitelky ze základek, které vyučují matematiku. Jo? A tady ty lidi, odborníci na to, co dělají, říkají, ale nám chybí něco, anebo dlouhodobě se potýkáme s takovým problémem. No a takhle ty jejich připomínky se zapracují, dají se do nějaké struktury a zapracují se do těch nudných dokumentů, které ale v budoucnu umožní to, že se zafinancuje třeba to, že se vybaví učebna pro matematiku pomůckama, které jsou zajímavější. A spolupracují na tom školy v celém ORPčku. To znamená, že to není jenom pro Otrokovice a město, ale pro všechny ty dědiny kolem, pro všechny ty spolky, které se zabývají kolem. A mělo by to fungovat tak, že se jednou dostaneme do té fáze, že ty potřeby budou na jednom hromadě, v jednom dokumentu, tomu se říká akční plán, a tam budeme jasně vidět, fajn, teďka se chystá toto, protože tihle lidi od spodu nahoru se na tom domluvili a vidí to jako prioritu pro to vzdělávání. Vlastně v podstatě místní akční plánování na Otrokovicku navazuje na projekt, který předcházel, a to je zkvalitnění vlastně pedagogické práce nejenom v Otrokovicích, ale v rámci ORP Otrokovice. Dnes jsme měli první schůzku řídícího výboru, které se zúčastnili samozřejmě nejen zástupci škol, ale také samospráv, které zřizují tyto školy. Já jsem osobně velmi rád, že na Otrokovicku je opravdu na vysoké úrovni školství. To jsme se také dozvěděli, když jsme završovali ten předcházející projekt, kde byla zastupkyně ministerstva řekla, nebo respektive vyhodnotila celý ten projekt jako jeden z nejlepších v celé České republice. Takže ano, snažíme se na Otrokovicku kvalitně organizovat školství a daří se nám to.